Míro, ve druhé třetině jste tam hodně vystartoval na mladoboleslavského útočníka Vrbotu. Co se stalo? No, tam byl nějaký souboj před bránou, já jsem se koukal za bránu, tam byl puk a nevím, jestli úmyslně nebo ne, prostě měl hokejku před sebou takhle nataženou a prostě vík mě do břicha, následně jsem posunul tu bránu a ještě vlastně oni reklamovali to, že ty boleslavský hráči, že jsem to posunul úmyslně, chtěli 2 minuty, tak jsem se trošku jakoby rozčílil, ale nebylo to nic vážného, nic těžkého. Je třeba pro golmana náročné zpátky přepnout rychle do té koncentrace, když takhle se jakoby z ní na chviličku vyvede? No tak samozřejmě trošku to rozhodí, ale právě říkám, musí člověk co nejrychleji se dostat zpátky do toho zápasu a vůbec úplně to vymazat z hlavy, protože jakákoliv pak nějaká taková, ale co člověka rozhodí nějaká věc, tak je špatně a musí být 100% koncentrovaný na každou vteřinu utkání.